Vážení přátelé a kamarádi, tak jdeme na Havárku do Děčína a na Mělníku natankujem kávičku a opláchnu rychle auto, protože je zádu špinavý. Uvidíte, jak milo auto. Narychlo, jenom po té soli. No, tak jedem. Budem úplně děkyně čistit, někde mám spaný odpad a neví kde. Jo, už vypustí dřez nebo umyvadlo, tak jí to sečerovaný. Asi si myslím, že to už paní u stoupačky ve odbočce. Tak jedem. Nám chtěli family na cestu, aby se mi dobře řídilo. Tak jedem. Co bych smí koupit na dálkový, a to krásně vidíte, jsem to v tanky nebo ne. John Deere, ach, jen to neseknu před něj. No, autobus. No, John Deere. Kamarád ze střední. Na sebou měl vlek. Nevím, co veze. Je zatažíno. Budu mít auto, tak vždycky, když ho umeju, jak prší, tak je. Ale je to potřeba aspoň trošku plát. Haničky, to koupím. Občerstvení.
brečem tady. Abyste se nebáli, tak vám tady bude hrát Kelly Family. Brečem tady. Ono vyhodím. Tak jsem nakoupil.
Gua masuk sanggup yo. Už jsem tady na startem, koupili jsme občerstvení, kdyby náhodou byl někde karambol a my jsme měli to blsa. Zvonku. Teďka je na mělník. Konu na myčku. Ruční a to hoplátní trošku. To se mi tu nelíbí. Kdyby pršelo, jak je to lepší. Nebude tu tolika kinovi. A krem, jedem. Šelku. Necháme udělat kávičku a můžeme rozjet do Děčína. Pojedeme na Libichov. Kudolazíme do Nosy. Zahrádky Česká Lípa. Nový Bor. Česká Kamenice a tam dál a dál. A přejedeme kam? No do Děčína. Current.
Porra, de que? De onde cai?
6 bonjour police. Thank you.
Vážení, přátelé a kamarádi, filmili auto, bylo hrozně špinavý, hrozně, já nevím, kdo mi to špiní, no. Jdeme na šelku a jdeme do dětí, no. Tak ještě jsme se sejí pro kávičku. Připázáme se. Tak jdem.
tady v tom žlutým, vidíš, s žlutým včera. Díkou a díkou. Ta se jmenuje Emička. Vysmačům. Na chvilku jsem tady kávičku nechám udělat. Mám to výborný ženský milionový. Já vám udělám první poslední. A jdeme.
Kávičku už máme. Kávičku máme. Koupil jsem si takový lety. V tom je Nutella. Tak si dáme. Tak. A zrážíme Zuzanku. A Slavková. Jdeme k paní. Jdu bez kolegy, on má ty, jak se musí zařídit. Historie. Chtěla bych jel na D8. Co víš, že jo? A tu byl. Mám být mezi 12 a 1 hodinou, už máme akorát. A kterém?
govor mu se ne releva. Jsme tady upravili, co tady dělali a nevím, co tam dělali.
bylo bubné. Tady je taky radárek. Někdo zapomněl tuhle ani, ne? Výborného mechanika. Chtěli říct, Radka Duchače. Ten má péči to auto od novýho.
vyrazit za vizitka. A tam jsme čistili a měl obrovský zámek. To velikánský, tam byl. Za války tam byli Němci, tam měli sídlo. A tam je řeka, mezi skalama. Lásku jen tak tak. Vesárka. Každý strany 5 cm.
strýček, měl krám. No, s pilama už uvarný a dělal servis a těm úplnou.
Lipu, Libor, Česká Kamenice. Teď jsme dole, takhle pravo dole je Duba. Tohle je nový obchvat. Parkoviště tadyhle, napravo to bude na chvilku, na 300 metrů. To bylo parkoviště, no, to zabrali policajti, dali tam závody. No a tam odklonujou kamiony, osobáky, no, vážej a všechno možný. Díky. Thank you.
kteří jezdí jak prasata. No. A smutný jak to je, když to odnesce nevinej. Co zabije tam cenová? Přežije a tři neviny zahynou. Dek toho jsem potkal, on je zpomyšlen a parkuje. Liberce včera na dálnici. Tady dole udělali kruháč a tady je vynikající.
Pěšky lípě. Auta před námi Tatra 815, která nezná bratra. Lípě oby. Hele. Kruháče nahoře. Pomaly. Na první straně. Na druhé obě odbočte na druhé.
Slihy. Plhy. Za chvilku řeknu.
velký sklárny. A ještě jedou, ale ne na plný výkon. No. Málo tam dělá, ještě nějaký sklenice nebo dole, je to škoda. Já byli brouchyní vázní. Děkuji, kamaráde. On jede na Rumburk. Jedeme na Děčín. Na Českou Kamenici.
Ameriky. Fabrik, co tady je. To je škody. Takových pracovních míst tady. Těžká práce tu páčku zmáčknout.
pory. Co dělají, no? Jak to máme? Co máš, chlapi?
kilometrů,
jsem byl mém novou bočka vlevo. Cíle,
jsem... Semafor nebo co tam je? Dva kilometry. Thank you.
pertinho. Vážení přátelé, kamarádi, jak jsem jel do Děčína, máte 1-5, no. Takže po 5 minut jsme to přesáhli, no, ale paní čeká, nevolala. Tak jsem rád, že video mi nikdo nepřerušil. Tak zatím ahoj, jdeme čistit, ahoj.